Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. 185, 186, 7, 8, 189, 190, 1, 192, 193, 4, 5, 196, 197, 198, 359, 360, 361, 362, 363, 360. Jedna. Dva. A je čas, takže můžeme začít. Takže budeme pokračovat tam, kde jsme posledně skončili, to jest probereme si druhou přednášku. Jak vidíte, tématem přednášky jsou data v jazyce C, operátory, výrazy, příkazy. A k tomu patří řídící struktury. A abyste mohli už začít dělat jednoduché programky, tak na závěr si řekneme něco o nejzákladnějších způsobech, jak se provádějí vstupy a výstupy. Nejdříve něco o datových typech. V jazyce C je možné používat větší počet různých datových typů. Já to tady mám dělané současně jak pro klasické ANSI C, to je normu z roku 89, tak pro novější normu označovanou jako C99 neoficiálně.